Zdraví vás Patrik Sleš z Kola Svorada. Dnes vám představím tohle pekelný endurokolo Trek Sleš s 29-palcovými koly, a to v nejnovější, již druhé generaci. Model Sleš je v nabídce amerického Treku již od nepaměti. Prošel ale velkou řadou změn, jak zdvihů, tak průměru kol, od 26-palcových přes 27,5-palcová kola až po 29-palcová kola, na kterých je postavená již současná druhá generace. První generace Sleše s velkými koly byla představena v roce 2017 a nastavila výkonnostní laťku 29-palcových kol s velkým zdvihem hodně vysoko a byla tak jasnou volbou pro enduraře a vyznavače agresivní trailové jízdy. Nový Sleš povyrostl na zdvihu o jeden centák vepředu i vzadu. Aktuálně tak máte pod zadkem k dispozici 160 mm a vepředu na vidlici 170 mm zdvihu. O 2 stupně upravený úhel sedlovky a lehký rám usnadní vyšlapy na kopec, když není po ruce lanovka nebo pick-up. Nové je také odpružení, na kterém Trek spolupracuje spolu s RockShox. Na většině modelů tak najdete nejnovější tlumič RockShox Super Deluxe s technologií TrueShaft. Jak takový tlumič funguje a čím je jedinečný, můžete vidět v tomto videu. Mezi další prvky, které zajišťují lepší zážitky z jízdy, patří závitové středové složení, které je odolnější a snáze se udržuje v té nejlepší kondici. Dále zde najdete úložný prostor na všech karbonových i hliníkových rámech, kam můžete schovat různé nezbytnosti k jízdě, jako je duše, nářadíčko, drobnou svačinku nebo tuhle třívrstvou záchranu. Rám je ze spodní strany vybaven krytem, který nově pokrývá celou dolní rámovou trubku, což se parádně hodí, pokud kolo vozíte na pick-upu, a také ochrání rám od podletujících kamenů. U Treku je známa parádička Noblock, která zajišťuje, abyste si při pádu nepřetrhali lanka a hadice, je zde ve své již druhé verzi, která dovoluje ještě větší rozsah otáčení, anebo ji můžete úplně demontovat. Novinkou je větší průměr sedlové trubky, a to 34,9 mm. A proč tento větší rozměr? Můžete instalovat teleskopickou sedlovku s větším průměrem, která je odolnější a poskytne jezdci větší oporu při agresivní jízdě. Pojďme se podívat na pár technických údajů. Bavili jsme se o nové geometrii. Hlavová trubka je u 0,6 stupně položenější, úhel sedlovky je téměř o 2 stupně příkřejší a dosah kola je delší o 2 až 3 cm v závislosti na velikosti rámu. Geometrii rámu lze také měnit pomocí minolink. Otočením vložky i hned změníte chování kola. Sleš udává nový koncept Enduro All Mountain Bike s 29-palcovými koly. Náročné sjezdy zvládá skoro stejně hladce jako sjezdové kolo, snadno prolítne drsné úseky trailu a je dost svižné na to, abyste s ním vyjeli na kopec za svoje. Nezapomeňte slashovat náš YouTube kanál, ať vám neutečou další skvělá videa. Kompletní nabídku modelu Sleš najdete již teď na našem e-shopu.